Takže ahoj, já jsem Jára Pešout, pracuji jako programátor v Commerzbank, nicméně, jak jsem včera říkal, před necelýma třema rokama jsem se přestěhoval na 2 roky do Brna, protože jsem chtěl zůstat ve světě fintechu, tak jsem si tam našel takovou malou firmu Luxonit, kterou bych vám teďka rád představil. Takže je to malá softwarová firma s pobočkama ve Frankfurtu a v Brně a zabývá se, je tam přibližně do 10 zaměstnanců, abych to tak řekl, zabývá se low latency Javou, nějakým zpracováním dat, finančními systémy a jejich významný zákazník je Evropská investiční banka, pro kterou dělají market making platformu. Vlastně co to je ten market making? Co vlastně dělá, je, že ten market maker vám kdykoliv vlastně prodá anebo koupí si od vás nějaký instrument finanční za cenu, za jednu z těch cen bit nebo ask. V našem případě teda ten market making byl v oblasti akciových derivátů, takže futures, opce, swapy a tak dále. Ten proces tam vlastně funguje tak, že se neustále sleduje cena toho podkladového aktiva, to je z té akcie, a neustále se ta cena přepočítává a vlastně pokud je v tom někdy výpočtu nějaký zpoždění, tak jste vlastně méně konkurenceschopný. Vlastně tahle ta přednáška má být o garbage kolektoru, takže asi tušíte, kam tím teda směřu, že garbage kolektor v tomhle případě není kámoš. Takže my jsme vlastně asi rok jsme zhruba tam testovali nějak a nasazovali ten garbage kolektor Shenandoah, což je vlastně open source projekt vyvíjený převážně v Red Hatu, je teda dostupný pro JDK vlastně 8 až 17, víceméně od všech OpenJDK vlastně od všech vendorů, jak se řekne, vendorů, dejme tomu, vyjma Oracle teda. A cíl tedy ten kolektor řeší je vlastně co nejnižší stop default pauza a ten princip je vlastně takový, že většinu práce toho kolektoru se snaží přenést, že vlastně běží souběžně s tím běžícím programem. Tak, ten proces vypadá nějak takhle. Je tady laser? Ne? Oh. A co to, co jsem udělal? Jo, dobrý. Jo, tady to. Aha, jo. Dobrý, takže tady vlastně běží aplikace, pak v této první fázi, to je takzvaná fáze MARC, kdy se prohledávají vlastně ten objektový graf. Objekty, které jsou používané, tak se vlastně označí jako aktivní, ten zbytek je potom garbage, který se potom v těch následujících fázích uklízí. Tady vlastně jsou zajímavé, co je tady zajímavé, tak jsou tady tyhle ty červené svislé čáry, což jsou ty stop default pauzy a zbytek vlastně běží souběžně s aplikací. Ty souběžné fáze, nebo konkurent anglicky teda, jo, takže ty vlastně, co jsou ty stop default pauzy, a paralelní jsou ty, co běží s programem. Počet threadů, který jsou alokovaný na tu konkurenční nebo paralelní fázi, tak se vlastně určuje při startu té virtuální mašiny nějakýma parametrama. Tak nějaký klíčové charakteristiky toho garbage kolektoru je, takže je to negenerační kolektor, takže se celá halda prohledává během jednoho cyklu. Je určený pro práci s velmi velkými haldami, řádově teda stovky gigabajtů. A ta stop default pauza, ta vlastně není závislá na velikosti té haldy, ale na velikosti takzvaného rootsetu, což jsou vlastně ty vrcholy toho grafu, jako lokální proměny, thready, parametry funkcí, co tam ještě je, statický proměny a tak dále. Takže v praxi ta stop default pauza se uvádí, dejme tomu, v řádu 5 až 10 milisekund, potom ten trade-off, to je vlastně poměrně vysoký nároky na paměť. Vlastně některé zdroje uvádějí, že ideálně ta velikost toho vašeho live datasetu by měla být třeba v řádu třeba 30% a zbytek, že by měl být volný teda na generování toho garbage. My v reálu jsme to třeba provozovali při utilizaci 50-60% a ty stop default pauzy ještě byly jako v normálu, nějak se nezvyšovaly. Nicméně, pokud se třeba dosáhlo utilizace 80%, tak už potom přichází vlastně do hry tyhle ty failure mody. První z nich je pacing, to je vlastně, že se zpomaluje alokace nově vytvářené paměti.
A potom ty další dva módy, to ještě vlastně nemá vliv na stop dollar value, nebo aspoň ne významný, ale už to má vliv na propustnost toho programu. A ty další dva módy už potom jsou na úkor té stop dollar pauzy, ta se pak prodlužuje, řeknu třeba řádově na stovky milisekund a víc. No. Ještě v souvislosti s tou pamětí je teda poměrně vysoký takzvaný memory footprint té aplikace. To vlastně znamená, když na startu té virtuální mašiny jsou vlastně ty dva parametry XMS, XMX vlastně pro alokaci paměti. A tady je vlastně nutný počítat, že ten garbage collector opravdu tu paměť, kterou mu přidělíte při startu, tak ji využije prakticky naplno. Je to vlastně daný tím, aby že vlastně on tu paměť jakoby zaplní, pak se spustí a aby měl co dělat, vlastně tak ji vlastně tak se spouští, až když je poměrně jako, jakoby vyčerpaná. No. My teda jsme měli oba dva parametry stejný v tomhle případě. Tam je to zase, tam jsou pak nějaký fígle. Jo, prostě, že jsme měli stejný. To jsou nějaké doporučení, potom asi už to je takový do detailu. Oh, no. Tak, co tam? Jo, potom ještě na závěr nějaký teda novinky z toho světa. Já jsem zmínil, že vlastně je to negenerační kolektor, nicméně Amazon pracuje na podpoře generací. Vlastně dělají to do toho jejich JVM Coreta a vlastně si od toho slibují asi jakoby lepší utilizaci té paměti díky těm generacím. Myslím si, že teďka by měla být k dispozici nějaká ta technology preview verze. A druhá vlastně taková věc zajímavá, tak je takzvaný concurrent stack processing funkce. Ta je dostupná pro JDK 17 a 16, níž teda z technických důvodů backportovat nejde. A tam vlastně my jsme tuhle tu funkci někde na začátku roku, tak jsme pro Red Hat testovali a celá běžně potom ty stop dollar pauzy se pohybovaly fakt v řádu jako pod milisekundu, což teda u nás mělo takový jako kuriozní důsledek, že vlastně náš měřící software jsme ho museli pečnout, protože nepodporoval nanosekundy. Takže, tak no a vlastně ve finančním světě jsou pořád ještě aplikace, které se dělají v C++, právě pro vlastně absenci toho garbage kolektoru. Nicméně, pokud jsou ty STV v pauzi v řádu milisekund a níž, tak vlastně by se ten problém dal považovat za vyřešený. A tím pádem se vlastně Java otevírá i cesta vlastně do nějakých takových jakoby real-time aplikací, řekněme. No. Takže to je všechno. Ještě koukám, že byly 2,5 minuty. Tak to je možná. Určitě, no. Prosím? Jo, tam je vlastně, jo, tam vlastně každý objekt má ještě navíc u sebe jeden pointer navíc, vlastně, takže ta hlavička toho objektu je vlastně ještě rozšířená o ještě vlastně dalších, vlastně o tenhle ten pointer, myslím, že se tomu říká indirection pointer, nějak v computer science je to jako Brooks pointer, se tomu říká jako odborně, nebo jak to říká. Já jsem teďka trošku nervózní, tak nevím úplně, jestli to teďka vypotím, ale je to v podstatě... Ano. Ještě teda, když mám asi minutu, tak jsme se včera vlastně se Zdenkem bavili, že jsme zkoušeli ještě jiný, třeba garbage collector, jsme zkoušeli C, nebo to jsem tam ještě nebyl v té době v té firmě, ale zkoušeli třeba C4 od Azulu. Tam jako taky by třeba šla použít, nicméně tam cenově to vychází úplně šíleně, protože ta aplikace je provozovaná třeba na stovce serverů a ty licenční potom ceny jsou dost jako šíleně, jako nevychází to ekonomicky. Jo. A třeba ZGC, ten v té době ještě nebyl tolik jakoby vyspělý, abych to řekl. Nicméně je to takový asi momentálně největší konkurent Shenandoah, asi bych řekl, no, ZGC, že vlastně řeší stejnou problematiku prakticky. No. Jo, a ten předchozí garbage collector by to bylo CMS-ko ještě. Tam. Jo. Díky.